Nebudu to dál prodlužovat, viděli jste nás za náhledák, jdeme se bavit o Apology Tour epizodě. Předtím, než ale začneme, tak mám dvě věci. Za prvé, dejte like a odběr, zmrdí. A za druhé, na rozdíl od minulého videa, tady nebude kategorie bez spoileru, jelikož je to absolutně zbytečné. A dělání zbytečných kategorií je očividně efektivní způsob, jak vydat video na epizodu, která vyšla před 1 měsícem. Jdeme na to. OK, mimo plot se tady vlastně nemám o čem bavit, takže jdeme zrovna na plot. Epizoda začíná hned ráno po full moon epizodě a je tady o čem se bavit. Já se ale budu bavit jenom o Stoasovi, jelikož za A je to nejzajímavější a za B není B. Je to nejjednodušší na zpracování, takže editující Black Snakeu klipy. V téhle části si nasadím nerdy glasses. Jdeme se podívat do 2 sérií materiálu z Stoasova pokrytectví. Klip A. Hodněkrát. Až mockrát. Ano, my jako diváci víme, že Stoas nebere Blice jako poddruh, problém je, že Blitz nemá přístup ke 50-minutovým esejím o jejich vztahu, čili nemá jak do prdele vědět, že Stoas k němu něco cítí. Což by nebyl problém, kdyby náš sevý přítel nebyl idiot a dokázal by to říct. Ale on je idiot a nedokáže to říct, takže to všechno nakonec vyvrcholilo miskomunikačním fiaskem těchto kalibrů. OK, to by bylo pro část o tom, jak mluvím o Stoasovi, jsem propocený jak prase, protože jsem tyhle věty musel říkat tak na 8krát. Jdeme na zbytek videa. Stoas ukáže Blicovi, do prdele. Stoas ukáže Blicovi svoji pozvánku na anti-Blicu party, což si Blitz vezme hodně vstřícně. A keci sem, keci tam, oba dva se pošlou do prdele a jde se omlouvat. Jelikož Apology Tour... Proč jsem se zase hitnul do pasového stolu? Jelikož Apology Tour, omluvná OK. O 1 montáž později se dostavíme na anti-Blicu party a tady zábava končí. Jako, vážně, připravte si kapesníky. Ne takhle! Chvilku se porozhlédneme po party a potom má Stoas konverzaci se Verosikou, která skončí nějak takhle. To si zapamatujte, budu si z toho dělat 5 děl později. Potom se dostaneme ven a jde se zpívat. Popravdě tuhle písničku nějak nemusím. Neříkám, že je špatná, ale určitě... Popravdě tuhle písničku nějak nemusím. Neříkám, že je nějak špatná, ale určitě to není typ hudby, který bych já poslouchal. Skama to kurva zní. Also, co tu dělá Vortex? Doslova nemá nic společného s Blitzem. Aha, na 3 roky se nebudu zajímat o svůj YouTube kanál a YouTube začne platit. Čau, lůzy. Pak se do Blitzu mluvit Stoasovi, což je velice sad moment. A jako třešnička na dortu se ještě promluví s Verosikou, což pro něj dopadne až podezřele moc dobře. Za mě je epizoda dobrá. Celkem nahrazuje ty emocionální momenty, které chyběly ve full moon epizodě. A jo, to je všechno. Pokud vás štve, že mi tak dlouho trvá video od video, tak můžu říct, že mě ani trochu. Poslední půl rok byl pro mě absolutní sračka a vlastně jediná dobrá věc, která se mi tento rok stala, je to, že se mi konečně daří na YouTube. OK, a to by byly moje keci z cesty, takže odběr, like, jo, a my se uvidíme za další 3 týdny. Nebo nikdy, to je také možnost.